Nebavilo je každý den trávit hodiny v autě na cestě do práce. Proto si manželé Jan a Zuzana Malinovi postavili vlastní elektrokolo po vzoru anglických Café Racers. Po pozitivních ohlasech ze svého okolí se rozhodli založit firmu a výrobu kol přesunout z kuchyně v jejich tehdejším jednopokojovém bytě sem do díly na pražském Smíchově. Dobrý den. Děkujeme a dobrý den. Dobrý den. Názvem Café Bike odkazujete právě na již zmíněné Café Racery. Co přesně to znamená a kvůli čemu se tak vlastně jmenují? Tak na tohle moje manželka úplně ideální a tato vysvětlí dopodrobno určitě. Tak kult Café Racers vznikl v 50. 60. rokoch v Londýně, kedy si majitelia motocyklov prestavovali tie svoje vlastné motorky doma v garáži, aby boli čo najrychlejšie a čo najľahšie a samozrejme, aby boli čo najdizajnovejšie, takže každý ten motocykel bol unikát a boli to svojím spôsobom mestské motocykly, pretože oni vlastne na nich závodili z kaviárne do kaviárne, kto tam bude najrychlejšie a vlastne z toho vznikol úplne ako samotný ten názov Café Racers, ktorý je už teraz obecně rozšířený po celém světě. Co pro vás osobně ty Café Racery představují? Vzhledem tomu, že se teda stali vlastně vzorem toho, co teď děláte. Tak pro mě to je vlastně nějaký designový, nechci říct kult, ale asi v současné době už to tak asi možná i je, protože spousta i motocyklových výrobců ten design hodně recykluje z téhle doby těch Café Racerů. Pro mě to je za prvý funkční design, je to hezký a myslím si, že to je prostě nedbalá elegance, tak bych to asi nazval. No. Mm-hmm. Je to prostě něco, co je hezkýho, přitom je to úplně nenucený a vypadá to fajn. Myslíte si, že jejich kouzlo spočívá i trochu v tom, že se teď obecně vrací hodně retro věci? Určitě, no. Tak myslím si, že ty retro prvky, retro designy jsou vždycky v nějakém kolotoči, vždycky se nějaký období vrací, ať je to v módě, v automobilovém průmyslu, v motocyklovém průmyslu, v jakémkoliv průmyslu. Myslím si, že ty designy se vždycky nějakým způsobem recyklují, přidává se k tomu nějaká moderní špetka, ingredience, která to prostě okoření nějakým způsobem dál. A o to je to i zajímavější, si myslím, pro ty spotřebitele, než jezdit na něčem unifikovaným, ošklivým a nehezkým, tak mít na výběr něco pěkného, co je zároveň funkční. Pokud se podíváme na vaše kola, jak vlastně vznikají ty jednotlivé modely a co třeba byly největší úskalí té samotné výroby? Mm-hmm. Tak úskalí jsme měli hodně, protože to pro mě bylo něco novýho. Vlastně rozhodnul jsem se pro to dělat ty elektrokola, protože jsem nechtěl jezdit prostě po městě, tak jsme si řekli v tom úvodu, autem a tak dále. Takže to bylo pro mě něco nového. Já jsem se celý život pohyboval v automotiv prostředí, takže nemám zase jakoby úplně znalosti, co se týče elektrotechniky a tak dále. Takže v tom jsem hodně plaval, byl jsem se nucený to vlastně naučit, co nejlíp to jde. Zase si myslím, že jsem se to naučil. Naučil jsem se spoustu nových věcí. Samozřejmě je tam vždycky nějaká ta vize toho designu, samozřejmě vyplývá z těch klasických Café Racer vizuálů, což jsou nějaký bobr, scrambler a tak dál. Tím asi se nemusíme nějakým způsobem zbytečně zatěžovat. Nicméně implementovat to na to kolo je určitě nějaký problém. Jo. Samozřejmě používáme motocyklové komponenty, co se týče třeba světel a tak dál, takže celý to předělat tak, aby to bylo funkční celek, bylo jakoby docela složitý. Jakoby, a vzhledem k tomu, jak jsem říkal, že ty znalosti jsem neměl zase takový, tak to bylo i něco nového, co se člověk musel naučit tak nejlíp, jak to jde, aby to bylo prodejný a aby jsme se zatím mohli stát a bylo to kvalitní. Takže pro mě, ať je to absurdní možná, tak pro mě největší ten aspekt se něco naučit v tom elektrokolu bylo to elektro. To kolo ještě je dobrý, ale to elektro jako byl docela takový zádrhel na začátku. No. A dnešní kola, který děláte, tak už se poměrně liší od toho prvního, který jste si dělal tenkrát pro sebe a pro svoji ženu. A jaký modely teď vlastně máte a čím jsou inspirovaný? Tak my jsme začali jakoby tak, jak jsme si řekali, že jsem vlastně si udělal svoje první kolo, pak jsem udělal manželce, druhý tady to červený.
který máme nalevo. Samozřejmě měli jsme nějaký problémy, co se týče dodávání jakoby těch rámů, takže jsme i byli nuceni vymyslet vlastně něco jiného v průběhu toho vývoje. Takže bylo to nějaké hledání, našli jsme vhodný jakoby kus, který se nám prostě líbil tvarově, je to tvarově dost podobný tomu čemu s tím jsme začali. Nicméně má to teďka už mnohem třeba větší kola a myslím si, že celkově ta kvalita toho zpracování je mnohem lepší. Necháváme si vlastně spoustu věcí, které jsme dělali složitě ručně, tak vlastně jsme implementovali do nějaký výroby, takže nám vlastně se dělají nějaký polotovary už v nějakých továrnách, co se týče nějaký hliníkový profily, ohejbání nebo CNC stroje, který pro nás tenkrát ani nebyly finančně jakoby reální, protože to prostě člověk dělal fakt jakoby na koleni v kuchyni. No. Takže myslím si, že ten rozdíl je diametrálně jakoby odlišnej a velký a ty věci jsou jakoby kvalitnější. Určitě. Současně vystává diskuze o tom, zda jsou elektrokola bezpečná a zda jsou vhodná pro městský pohyb, právě protože jsou rychlejší, než jsou klasická kola a to kolo na to jako takové není úplně uspůsobené. Co vy si o tom myslíte? Jaký je váš názor? Tak ono vždycky záleží na tom uživatelovi, který to elektrokolo používá. My si naopak myslíme, že do toho městského provozu je to elektrokolo ideálnejšie než klasické kolo, pretože ten človek je vlastne na tom ako rýchlejší, ďaleko, koľkokrát ste na tom rýchlejší, než keď idete autom napríklad odtiaľto zo Smíchova do centra ako do práce. To už máme samozrejme vyskúšané obidvaja. Ste na tom stabilnejší, pretože sú tam široké pneumatiky, takže ďaleko lepšie môžete ísť po kostkách alebo cez tramvajové koleje. Používáme tam doplňky, ako sú treba z blinkry, takže vlastne do toho samotného mestského provozu tie naše elektrokola sú ďaleko ako ideálnejšie než klasické kolo, pretože sa treba na ňom ako nespotíte, keď idete do práce, na schôdzku alebo iba na kafe za kamarátmi. Jinak je to přesně o tom jakoby uživateli, si myslím celkově veškeré věci, ať nemusí to být ani kolo, myslím si, že se to týká i aut, motorek, čehokoliv, co se hýbe po silnici, vždycky je to o těch uživatelích, asi kdokoliv se pohybuje v provozu, tak ví, že denně narazí na někoho, na nějaký problém, jakoby nestane se hrozně málo, kdyby člověk projel autem nebo na motorce úplně bez problémů v provozu a neměl nějaký zádrhel. My se tomu snažíme samozřejmě předjít tím, že furt je to elektrokolo, můžete využít jak silnice, tak cyklostezky. Má to ten uživatelský přesah, co se týče těch motocyklových komponentů, takže ty světla nejenže jakoby jsou blikají a jsou vidět, tak vy i vidíte, kdyby se náhodou stane to, že jedete večer nebo v nějakých nočních hodinách. Jak říkala Zuzka, dáváme tam i blinkry na přání, takže myslím si, pak je to úplně uživatelsky příjemný, že člověk nemusí máchat rukama, když se blíží vlastně na křižovatku, protože kdykoliv chcete zatočit, tak většinou musíte brzdit. Takže jakoby na tom kole je to hrozně nepříjemný, že vlastně člověk, když mačká páčku, tak by ještě měl sundávat tu druhou ruku a mávat s ní jakoby do nějakého směru. Takže se to snažíme co nejlíp udělat, aby to prostě mělo ten uživatelský přesah, aby to bylo pro ty lidi příjemný a co nejméně jakoby omezující. Na druhou stranu, jak se tady řeší dost často rychlost u elektrokol, myslím si, že to je jakoby nesmyslná záležitost. Samozřejmě nějaké omezení by tam určitě mělo být, nicméně 25 km v hodině, který nám tady dává Evropská unie. Já když jedu na elektrokole a můj kamarád jede na silničním kole, tak ten na rovině jede 45, když to došlape. Takže je 25, samozřejmě vy to můžete došlapat pak vlastní silou a tak dál, ale 25 km v hodině bych řekl, že je průměrná rychlost. No, asi bych z toho nedělal nějaký jako maximální povolenou rychlost pro elektrokolo. Kdo se vaše kola nejčastěji kupuje? Jak vypadá takový typický zákazník? Naším nejčastějším klientem je člověk, který zvažuje nějakou alternativu přesunout domů do práce ku autu. Protože vlastně na tom našem elektrokole můžete jít normálně oblečený v šatách, jak chodíte do práce, alebo v saku a nepřijdete do práce so spoteným chrbtom. Další nepopisatelnou výhodou je vlastný design, kedy si klienti můžou namodelovat
naše kola podľa vlastných preferencií a podľa vlastného vkusu, či už zvolením jednotlivých komponentov, farby a podobne. Tam se to dá využít i vlastně pro firmy, nebo dost často to kupují i firmy, že se ten vzhled a design přizpůsobí vlastně tomu brandingu, tak aby jim to vlastně šlo do toho konceptu, který oni mají. Takže tam se dá vymyslet spousta variant a myslím si, že hlavně je to designový, je to nějaký icebreaker, prolomí to ledy pro ty lidi, kteří přijedou na nějakou schůzku důležitou, tak si myslím, že to může začít třeba i nezávaznou konverzaci úplně o něčem jiném, než přišli jednat, a pro oba to asi bude příjemný start. Jinak věkově bych to asi nejsem schopný jakoby nějakým způsobem diametrálně jakoby odlišit. Mají to mladí lidi, mají to i lidi v důchodovém věku. Používají to spíš, jak jsme si říkali, tu alternativu k autu, ke skútru, takže není to žádná fitness věc, nic takového. Dobře, moc krát děkuju za rozhovor. My děkujeme moc. Děkujeme vám pěkně.